27. Dobře, čeho? 9. No, třetí. Samozřejmě, že března, 9 hodin 08. Kdy máme rok? No to já nevím. Čas před tím odjezdem do týmy se vždycky uteče strašně rychle. Jo. To, máte pocit, že vám ty dny proplynuly mezi prstama, ani nevíte pořádně, co jste dělali. Jo. A najednou se takhle luskne prsty a zase vystupujete v Afghánistánu z letadla. Že jo. Říkám, je to moje práce prostě. Když řeknu, tak pojedu. Čau, kámo. Musím ti něco říct, víš, co jsem dneska viděl, Davide? Nevím. Já byl jsem se byl podívat a měli tam krámek s hudebníma nástrojema, měli tam bongo, ale už jsem na ně neměl peníze. Bubínek, kytary, i měli tam nové didgeridoo. Kecáš. Za $120. Z čeho? Bylo eukalyptový? To já nevím, to já se v tom nevyznám, prostě jenom má Já mám tady taky didgeridoo, hele. Tohle to. Dal jsem za něj jenom 80 dolarů. Tak mě ukáž, jak umíš hrát na didgeridoo. Ano, koukejte, je to hodně velký hudební nástroj. To je ono. A přefukuj, Davide. Nesmíš přestat, oni hrajou třeba 4 hodiny v kuse. Nesmíš se také zastavit. To nesmíš, pojď, Davide. Koukejte na tu techniku pusy, ano. To je ono, pojď, Davide. To je krásný didgeridoo, ano. Máš moc krásný didgeridoo. To je fuťák? No. Bo kamera nějaká? Univerzální aparát. Kamera. Mám novou hračku. A teď vás všechny budu natáčet. Maminka uvidí, že kouřím. Já jí to ukazovat nebudu. Zůstane to jenom mezi námi. Mezi náma všema. Co tady děláte? Fotíme se, veliteli. Fotička pro rodinu. Přesně tak. Pořádku, pokračujte. Takže v části základny Schenk, která se jmenuje West, je taky vojenská část, nebo česká vojenská část. Tady v těchto růžovo-oranžových lososových domečcích bydlí 293 příslušníků jednotky provinčního rekonstrukčního týmu společně s civilními experty a příslušníky české policie, kteří jsou zde v misi EUPOL. Ve své podstatě vojáci tady mají veškeré zázemí, mají své ubytovací domky v blízkosti, mají sociální zařízení, které využívají, a v blízkosti je také české velení jednotky. Můžem? Spíčujeme vlajku. Tady tato část toho domečku nebo bíhatu, který je vlastně postavený z dřevotřísky, a je to náš přechodný domov na dobu půl roku. My tady v tomto prostoru bydlíme nás pět žen, každá máme tady takový malý koutek, asi tak 3x2 metry, a do kterého se vám vleze přesně tak postel, stolek, skříň, ale je to vaše soukromí a místo, kam se můžete jít schovat, když potřebujete být sám. No, my si v podstatě ještě někam něco schováme. To máme krásný bíha. Do safru. To není do safru, to je všechno do kula.
Takže tohle to bude asi jedno z nejbezpečnějších míst na základně, což jsou bunkry, které jsou vlastně rozmístěny kompletně v celém ubytovacím i pracovním prostoru. Železobetonová konstrukce a ještě navíc chráněná a několika vrstvama pytlů z písku, kde teda v případě jakéhokoliv ohrožení základny se musí všichni vojáci, civilní experti, civilní pracovníci, všichni okamžitě přemístit. Může to být na 10 minut, může to být na několik hodin. Tak, poslouchejte mě. Situace na trase bez incidentů kvůli alarm pořád přetrvává hrozba útoku na vládní budovy a na vládní představitele, takže to je pořád stejný. Uděláme kontrolu spojení a jako před pomoc dáme ho do auta a vyrazíme směrem kvůli alarm. Nějaký dotazí ke mně? Dobrý. Pozor! Když vyjedete vlastně za tu bránu, tak se může stát cokoliv. Jako počínaje, že na vás někdo bude střílet, že na vás někdo udělá někde léčku, že bouchne nějaký IDčko pod některým autem. Když by člověk za tu bránu vyjížděl s tím, že už počítá s něčím, že se něco stane, nebo s nějakým přemrštěným strachem, tak to taky není dobrý. Ale měl by jako počítat s nejhorším. Sluší mi to velice. Právě jsem mažu, abych měl hladkou pleť. Vrásky vyhlazují, už mi bude 30. Takže musím být hezký, protože jedu ven. A tam není žádná prdel, tam člověk musí být hezký. Ve své podstatě to gro těch patrol, které jsou realizovány společně s civilními experty provinčního týmu, tak jsou velice, velice podobné. V žádném případě se nedá říct, že je to rutina, ale vždycky se jedná o ostrahu a doprovod těch civilních expertů na nějaké jednání nebo na nějaký projekt, takže vlastně vypadají na první pohled velice podobně. My friend. I am your friend. Yeah, I am your friend, you my friend. Yes. Where is you from? We are from Czech Republic. Where is you now? Now? Here, close to Pole Alam. I can. It's a big base. Yeah, I can. You in the car, do I? No, you cannot go there. No. Why not? For you, my friend. I know that you are my friend, but I will come here again. Yeah. So we can talk. Samozřejmě, že to ve své podstatě paradox je, že se pohybujeme v obrněných vozidlech a neprůstřelných vestách. Ti místní to respektují, chápou naše pravidla, které my musíme dodržovat, ale v momentě, kdy to jednání probíhá, tak i my dáme najevo to, že máme v ně důvěru a samozřejmě, že ta balistika v průběhu jednání jde dolů, protože nemůžete někomu říkat, že jste mu přišel pomoct a že mu věříte a přitom být ozbrojený. Mr. Director, in 2009, we delivered to your school equipment and books for mostly for the teachers, because I know that you have a very compared to other schools, you have very No kurva, ten se postavil teda. K organizaci, pojedeme v pěti autech. Prvním André, Neckář, Čebek, Moník, Šustr, Rudr. Nejnebezpečnější varianta činnosti protikoaličních sil, komplexák, kombinaci IDčka, RPGček a střelby ručních zbraní, sebevražedné útoky všech typů, anebo IDčka umístěné v propustcích v oblasti Pazarkana. Samozřejmě, když je nějaký útok naplánovaný z jejich strany dobře, tak se může stát, že umírají koaliční vojáci a stává se to, že jo. Mělo by to vydržet až 12,7 ráži, ta balistika i ty skla, nějakých 7 kilo nálože,
Jo, záleží prostě. Záleží taky, co to je za nálož. Nejčastěji ty bomby jsou umístěny v tom šasí, tady jak je auto a to vede až dopředu, tak to je asi taková nejlepší schovka, no, pro tu nálož. Cisterny, když se dělá rengena, takže tam stejně ten pes by to nevzal, ten pach, takže k tomu je třeba ten rengen, jo, ale tady ty otevřený prostory jsou úplně ideální. Tadyhle nebezpečný filtr ještě, který. Navíc ten pes by měl ještě jakoby se naučit čukat samostatně, jo? Aby nepotřeboval toho psovoda. To je takzvané jakoby vysílání na dálku. Dělá se to zhruba na 15-20 metrů, kdy ten pes se vyšle na volně stojící auto a udělá vlastně tu práci si udělá sám. A v případě pozitivního nálezu, tak je dobrý, že tam vlastně je u toho jenom ten pes a ne ten psovod. Kdyby náhodou explodovala ta výbušnina, tak hold je jakoby státerem toho zvířete, ale aspoň toho vojáka to zachrání. No. Sedmí. Nález, jo? Nejší tůka, tam je. No výborně. To je Vončo, borec. Výborně, ano. Ano, to je šikůka. Ano, našel. To je pašák. Si nemyslím, že tahle práce je u adrenalinu víc než jakákoliv jiná. To, co prožíváme, asi není nějaká adrenalinová závislost. Nazval bych to nějakým bojovým stresem nebo bojovým napětím, jako každý voják před každou akcí, která může vyvrcholit nějakým fatálním důsledkem, to si asi připouštíme všichni. Je tam fáze očekávání, kdy se k té věci přibližujeme, snažíme se ji identifikovat. Je tam pak fáze výkonu té práce a když náhodou zjistíme, že se nám nedaří, že jsou věci takzvaně prdelí ke zdi, no, tak samozřejmě to napětí v tu chvíli narůstá. A tam se možná nějaký adrenalin objeví. Jste se jako rozhodnul v té práci, co vás tomu vedlo? Já jsem jednou požádal Boha, aby mě použil jako svůj nástroj. A do roka jsem byl příslušníkem jednotky EOD. No, takže děkuju Bohu, že mě tuhle práci nechává dělat, že mi ji dopřál. 7 hodin ráno byli nastřelení Aňáci 2 km na sever po Utahu. Komplexa. RPGčka, kulomety, ruční kulomety. Uděláme si kontrolu zbraní mezi sebou. No? Zatím nejsou hlášeni žádní zranění, ale ani mrtví, ale pořád lítají RVPN týmy, takže tam pořád asi něco ještě řeší. Se mi se 50 gal? Ne, viděl by hovno, co to je? Co to je 12 sedmička? A co Karel Gustav? Nevím, toho jsem nestříval. Karel Gustav. Čtvrté vozidlo, velitel data 420, 402, Harley, Pavlis, Bartoš, Tomázová, Stášel, Sima, Talibani ohlásili,
blízké budoucnosti, že se budou zaměřovat na dívčí školy. Proto zvětšte důraz na možné letáky u dívčí školy, strach a tak dále místních. Dále žádám paní kapitánku Kovařovou, jo, tam dát důraz na to, jestli někdo jim vyhrožuje, jestli už tam nějaký kontakt ze strany Talibanu byl. Jo? Všem jasno? Ano! Jinak všechno podle včerejšího bojového rozkazu. A na druhou stranu. Zajímáme se o bezpečnostní situaci v provincii Logar. Máme informace o tom, že by mohlo dojít k útokům na dívčí školy. Měli jste tady nějaké problémy? Tady se zatím nic nestalo a ani se necítíme příliš ohroženi. Někteří rodiče ale nechtějí posílat své dcery do školy. Někteří kvůli tomu, že se bojí talibánců, a někteří kvůli náboženství. Nejsme teď nějak přímo ohroženi, ale nepřímo ano. Kolují totiž v pověsti, že by Talibán mohl na naši školu zaútočit. Nějací lidé už dokonce vyhrožovali našemu strážci, který tady zůstává přes noc. To je náš jediný ochránce. Přitom bychom potřebovali nejméně tři. Je to základní dívčí škola Hasan Basri, to je jedna z dvou dívčí škol, které má české PRT na starosti. Bylo to v podstatě projekt, který se vybudoval na čisté louce, to znamená, že to bylo úplně od začátku vystavěny základy českého PRT. Jinak je to základní škola, to znamená, že to slouží pro dívky do, od první do šesté třídy. Ahoj! Bychom si všichni asi nejvíc ze všeho přáli, abychom se tady mohli pohybovat bez vesty a helmy, aby ta bezpečnostní situace tady v zemi byla jiná, ale bohužel podmínky, které tady teď jsou, to ještě neumožňují, takže vojáci, jejich doprovod a jejich péče o nás jsou naprostá nezbytnost. Tlumočníci si nepřejou, aby je někdo fotil. Kdokoliv, jak naši, tak hlavně Afgánci. Dávejte na to pozor, jo. Teďka mi to říkal, budou se možná snažit ty burci, takže stoupejte si předně, před objektiv, nesmí být na žádný fotce. Jasný? Tak uvidíte formace, jdem. Kontrolní stanoviště nebo pozorovací stanoviště afgánské národní policie se ve své podstatě budují na všech přístupových o těch hlavních přístupových cestách do jednotlivých distriktů tak, aby byl vlastně zabezpečený ten pohyb a bezpečný pohyb po těch hlavních komunikacích. Ne, nejsem nadšený z toho, že tady jsou cizí vojáci, ale když odejdou, tak to pro nás bude ještě horší. Být policistou je v Afghánistánu velmi nebezpečné. My ale budeme bojovat proti Talibánu do poslední kapky krve. Jsme přece na té správné straně, tak vyhrajeme. Mezi těmi jednotlivými domky jsou někde místy postavené tady takovéto provizorní přístřešky. A kluci jim říkají třeba bažiny, a kde vlastně si můžou sednout a můžou večer, když je vlastně léto a i ve večerních hodinách ty teploty dosahují vysoko přes 20 stupňů, tak tam prostě sedí, hrají karty, čtou si, povídají, řeší každodenní problémy. Takže to vyžití je omezené, ale každý si tady něco najde. Moc toho nenamluvíte, Joši.
Myslel jsem, že si něco nahraju, ale s váma to vůbec není žádná prdel. Říkám, že to je kvůli tobě. Věděl jsem, že dneska budeš zašívat, tak jsem se navonil. Ne, Zuzce si říkal před chvilkou, že to je kvůli Zuzce. A mám i podpažák, čuchni. Takový menší snímeček před akcí. Kdybychom se náhodou neviděli. Čau, kámo. Nazdar, dětky. Čau, babko. To asi správně. Ne, asi. Zase Crazy Ivan, proč je Crazy Ivan u těch? U CTček? Ne, že to v týkon tomu velí ne. Nevelíš, máš nejvíc bodů. Mě došly nápoje, že jo? Došlo. Helej. Mají tady bongu, mají tady bongu. Nedašujte, máme tady bongu. Máte, že jsou vidět. Ty vole. Jsem v tom trošičku takový člověk, který věří na osud. Prostě pokud je to můj osud, tak to je můj osud, takže o tom nepřemýšlím. Spíš přemýšlím o tom, aby doma byli všichni v pořádku, protože vím, že jsem tak daleko, že jim nemůžu pomoct, což je třeba pro mě podstatně horší, než to, že jsem tady. Všem 150 metrů na třetí hodině za Kalátem je týpek, který nás kameruje. A ten tady struku dostáhne, jo? Upřesněte přesně jeho polohu všem. Miro, vidíš tam něco? OK. Můžem? To je takový ten sen vlastně na ten návrat, že přijedu, vem psa a půjdu si projít do lesa, že bude prostě ticho, nic. Nad ničím nebudu se přemýšlet a takový prostě relax pro mě. No. Budu si užívat doma s rodinou a pak zase práce. Mám nějaký volno a pak zase zpátky do toho režimu. Člověk se vždycky vrací domů a říká si, no tak příště už nepojedu, ale potom zase nějaká ta časová prodleva mezi těma misema, tak už člověk přemýšlí jinak, jo. Potom trochu už, nevím, říkám, mě do toho pes nekecá a rodiče jsou zvyklí. Vaří to dobře, počasí je skvělé, pošlete 20 korun. A nějaký styk zde máte? To jsem psal ve školce. Tam mám vás, pane kolego. Já si vás taky natočím. Super.
Máte vody? Co to je? A tohle je ten, co to tady všechno natáčí. To není pravda. O co to je? Jsi hodný.